moje planeta. Zatím rudá planeta podle toho písku, ale už máme hromadu strojů, hromadu energie, trošku travičky, hodně vody a cítíte to? To je teplo, to je sluníčko, to je oteplení naší planety. Jo, tady na té planetě to chceme, tady na té, co vlastníme my, rozhodně nechceme a stejně to máme. Jenomže je důležité myslet na to, co přináší globální oteplování, a to jednak to, že mám brutální žízeň. S tím to teda velice souvisí. Můj sklad ledu a pití je takový, řekněme, už skoro prázdnej. No a s tím se nese jeden zásadní problém. Doteď jsem tady prostě někde sebral kus ledu, zpracoval jsem ho, měl jsem pití. Jednoduchá rovnice. Jenomže já, když se tady teď rozlítnu a rozlídnu, tak kromě prachu, který nám tady lítá, my tady už nemáme led, protože pomocí atmosféry, která nám tady vznikla, se samozřejmě oteplilo. Super, máme vodu, to je krásný, jenomže ta je slaná. A já momentálně nemám z čeho dělat pití. Sice tady máme tenhle ten sběrač vody, která nám sprší, což je super. Nejsem si ale jistý, jestli to uspokojí poptávku. A to znamená, že dneska, krom nového updateu, který vyšel, je tu prý nová lokace, všechno prozkoumáme. Nebojte, no tak řekněme, že začneme využívat tady toho obrovského jezera, který máme přímo za barákem. A to konkrétně tím, že bych vytvořil tady Lake Water Collector, který by samozřejmě měl sbírat a filtrovat vodu, která se nám určitě bude hodit. Na to už ale budeme potřebovat třeba tyhle ty bioplastik nuggety, který potřebují vodu, takže vodu fakt potřebujeme. Už chápete ten point, jo? No a jinak vítejte u dalšího dílu Planet Craftu, extrémně moc děkuju za váš feedback, za vaše lajky, rozhodně v tom můžete pokračovat, uděláte mi moc velkou radost. Já se tady pozbírám jídlo z naší farmy, trošku tady ty houby pěstuju už schválně, protože vím, že je budeme potřebovat. A už tady tohle je totiž ta biolaboratoř a to kraftění tady, vypadá nádherně. A krom toho, že tady vyrábíme ten bioplast, tak budeme potřebovat zásadní věc, a to když se podíváte do těch kraticích receptů, je to zelený, to je algae, algae, nemám tušení, jak se to čte, píše, jo, píše, vidím, čte, nevím, chápete, klidně mě poučte. No a na to budeme potřebovat tenhle ten algae, já budu říkat algae, jo, sorry, anebo algae, asi algae. No prostě je to sběrač toho algae, což je nějaká řasa z vody, ale na to potřebujeme taky více než dost materiálu, který momentálně absolutně nula jako nemám, a budeme muset mnohem víc rozjet naše farmaření. Vidíte, na všechno s farmou je potřeba voda a my ji moc nemáme. To je trošku problém. Znamená, že tady zpracujeme náš poslední ledíček. Jo, to byl všechny náš led, už prostě na této planetě neexistuje. No a je na čase fakt ve stylu rozjet farmaření. Takže nějaký květináčky máme. Rozhodně budeme potřebovat lilky. Zasaníme. No a mezi tím můžeme i vyřešit náš problém s vodou. A to je samozřejmě tenhle ten Lake Water Collector. Ten hádám, že budeme potřebovat relativně asi často, samozřejmě na suši ho nepostavíme, musí být ve vodě, takže ho prostě postavíme třeba tady, jo, a tady nám to prostě hádám bude generovat vodu, to přesně potřebujeme. Mezitím to můžu sbírat tady nahoře, ale tady vidíte, že třeba i když se teď blíží bouře, tak to za stolik vody negeneruje. Krom toho už jsme v 7% naší další terraformační fáze naší planety, a to je mech. Mega mě zajímá, jestli jako všude najednou začne růst mech, nebo se začne prostě jenom někde objevovat, anebo bude konec týhle planety, protože přesně tak to momentálně vypadá, ale uvidíme. Ale jako i ta noc v této hře fakt má něco do sebe, to jak to svítí krásně, to je úžasný. A mě všechno, co postavím, prostě z nějakého důvodu taky svítí, takže ty květináče. Wow. No a proč jsme se dočkali krásného nového dne, tak než se nám to všechno vyfarmí, já bych šel na novou výpravu, protože včera vyšel nový branch update a měl by být nový biom Red Falls a vchod by měl být u velký rozbitý Stargatey, kterou my už známe, protože když zaletím takhle trošku bokem, tak tamhle to, co nám tam vyčuhuje, je podle mě ta Stargatey, kde jsme byli minule. Tam by to někde teda mělo být. A tady je taky voda. A úplně jak je jinak modrá, ne? To je pěkný. No ale tohle rozhodně vypadá jako rozbitá Stargatey, což mi ani minule nedošlo, že to je Stargatey. Takže bůh ví, co se tady dělo. Ale měl by to být někde vchod teda do něčeho, co se jmenuje Red Falls. Naštěstí tady máme naši přechodovou komoru. Dobrý. No a jdem hledat. Ale já to nestihnu. Leď! Ježiši Krista, já se budu sem. Dělej, dělej, proč se ty dveře neudělal na druhé straně? Dělej!
To bylo chlup. Ale tak pečlivě hledám. Jediný, co je tady poblíž. Ono je blbý, že já nevím, co tady bylo předtím a co ne, jo. Ale tady je díra a tady je ještě koukám lec. Tak to by možná mohlo být ono. Akorát teda se to začne tavit až za hodně dlouho a to možná teda bude ten vchod. S tím se obávám, že nic neuděláme. Mohl bych si prostě udělat fén a jako rozehrát to, ale to nevím, jestli s tímhle hra počítá. Pak je tady tohle místo, to je prostě nějaká planina, kde zatím jako absolutně vůbec nic není. Ale to bude tamto podle mě. Dává smysl, že prostě novou lokaci dali znepřístupněnou až někdy do endgameu, což mě mohlo napadnout. Tam fakt chci podívat, ale asi si budu muset ještě počkat. Nicméně jel bych zkontrolovat naše minery. Ale co jsme to našli? Tohle jsem tady já nestavil. Já jsem teda nechtěně zabloudil, ale tohle vypadá jako nějaký starý tábor, který je rozhodně opuštěný, rozhodně s dobrýma materiálama. Takže momentíček, tady, jo, počkejte, fakt nějaká jiná landing site, to znamená, že je tady na tom, jako, na té planetě ještě někdo, nebo tady, jako, všichni umřeli. Tady i vchod snad do země, moment. Tady na meteority, to nás teď nezajímá, mě extrémně zajímá tohle a tady jako, yes, jsme toho našli hodně, akorát zas nevím, co mám vzít dřív. A tady můžeme teda do podzemí, Podzemní bejska, to se mně líbí, materiálu je tady jak blázen, takže berem. Počkej, to vede ještě hloubš. Podzemí. Okej. Okay. S tímhle jsem rozhodně nepočítal. A tady opravdu ale někde asi někdo kdysi byl. Dokonce možná nějaká zpráva. A je to těžší, než jsem se pokládal. Venku je to toxické a semínka v podzemí neporostou. A podle mých výpočtů bude planeta terraformací hodná za 2 roky. Doufám, že do té doby přežiju. Xia Odan. Adam, že asi nepřežil, ale ještě může mít níž, co on si to tady vybudoval. Okej. Okay. Hustý. Tady hádám, že spal. Tady to nevypadá úplně jako čerstvě používaný. A jako tady jsme dokonce našli nějaký skladiště, kde je fakt hodně věcí, ale já normálně, jak to se mám všechno pobrat? To je nějaká pojistka, ta se určitě bude hodit, tohle berem. Jako já jsem se budu muset zpátky ještě. Tady je to fakt hodně na to, aby jsme to tu nechali. A tady to vede ještě dolů, to obrovský tady. To je skrytá základna, jestli já miluji prozkoumávání téhle mapy. Ale počkej, dochází nějaký kyslík, no to jsem trošku zapomněl. Nechal jsem se unést. A co to je tohle? Jsou všechno zprávy? Och, tady se někdo evidentně zbláznil. Takových zpráv tady. Oni mě se poslali zemřít. Věděli, že je to nemožný. Jo, tak vypadá, že byl fakt chudák naštvaný. A tady je extrémně věcí, ale dobře. To musíme všechno prostě pozbírat nahoře. Tak tady rozhodně máme ještě co prozkoumávat na této mapě. Jako podívejte, co jsem objevil. Já to podle mě teda nestihnu domů, jo. Protože já jsem tady někdy úplně nad mapou. Ne, dobrý. Může mít, ale jako tam to bylo nádherný. Podívejte na mý statistiky. Já umřu. Dělej, leď. Rychleji! Já mám rád prostě život na okraji. Rychle jídlo a pití. Tak, pořádně se nadlábnem. No, jdem zpátky. Tam ty věci rozhodně nechat nemůžem. Konečně jsme otevřeli tu mapu. Já tady teď otvírám blue chipy, který jsme našli. Nová raketa. Yes, a nový boty. Nádhera. Něco vám ukážu. Tady si uděláme provizorní druhou čestku. A tohle je momentálně všechno, co jsem si přinesl z 2 ranů na to opuštění. Puštěnou základnu, stále to není všechno, utíkám tam. Jo, moment, já jsem tu našli uraniovou kejvku. Tak to se bude rozhodně hodit, ale já to se obrát nemůžu, musím si pamatovat, kde to je, zhruba vím. Žebáně, pročítám si tady ještě ty všechny zprávy. Vypadá to, že my jsem prostě poslali přesně někoho jako mě, aby terraformoval tu planetu. Vím, že jemu se to nedařilo, pak tady prostě úplně křičí, že čikoliv to byl nápad, by měl jít do pekla, že se nikdy nepočítalo s tím, aby přežil. Jo, trošku líto. Jako vím, jak se cítil, chudák, no. No a podívejte na to, co všechno jsem si přines. To je úplně šílený, já jdu třídit. A jako začínáme mít fakt hodně materiálu. Všechno mám roztřízený materiálu, jako jsme fakt pracháči momentálně. Jenomže máme fakt hodně semínek i kytek, takže já tady rozjedu svoje farmaření. Lilky už jsem jenom sklidil, krásně růstají po druhý. A tohle to rozhodně nebylo dobrý rozhodnutí. Zase mám elektřinu. Možná je na čase udělat terujkový nukleární reaktor. První generuje 86 za vteřinu, tenhle ten 331 a jako materiál. Čistě teoreticky bychom měli mít víc než dost.
Yes. A kam pak ho dáme? Tady do naší sbírky. OK, tady to je teda ale o dost větší. Takže třeba tady takhle se teda elektrárna s tím nejlepším výhledem. Jsem rád, že mám tak blízko té vody. Ale energie, krom teda nový bouře, by teď problém už být neměla. Oho, vůbec nebude problém. Ale tomuhle já bych normálně říkal lilková plantáž. Z toho by milovníci emoji měli opravdu radost, ale hele, tady budeme produkovat opravdu hodně. Tady ještě všechno můžeme sklidit. Já bych to pak měl přesunout na jedno místo, ale to na to je čas. No a padejte na to. No a konečně, lilky máme, bioplastiky máme, zbytek easy pozbíráme. Ty vody máme fakt brutální spotřebu. Ono nám dokonce prší, nádhera, vodičku máme tady. Mech jako pořád nevidí. Byť už by ho tady mělo být 36%. Záplavy tady snad mít nebudem, ale konečně teda můžeme dělat ty LG generátory, který teda hádám, že musíme dát takhle někam do prostoru. No a budem generát. Podle mě to jsou totiž řasy, které oni tady porostou, že? Hele, generujeme krásně oxygen, oni to tady zpracovávají. A já si počkám. Podívejte, protože na spousta dalších strojů budeme potřebovat ty věci, co generujeme tady. A na to potřebujeme ty věci, co generujeme v té vodě. Takže ono to na sebe strašně navazuje. Určitě ale musíme vyřešit ještě jednu věc. To jsou tyhle ty špičatý skály, které pokud jste viděli minulý díl, tak si pamatujete, že tam za nima se nachází taky velice zajímavá jeskyňka. Tohle je ona a pokud se nepletu, tak my tady máme tenhle ten ore extraktor a zajímá mě. On nenašel osmium? Jak to? Ani iridium jo, nevytěžil. Tak to teda hej, já chci svoje drahý materiály. Samozřejmě si je můžem těžit ručně, ale třeba to osmium už jsem tady vytěžil. A přitom tohle podle mě osmium je. Tak já nevím, jestli to máme jako na blbým místě. No, když tak mi dejte vědět. Já se zatím spokojím s manuálním těžením. Tak třeba jako automatickou třídičku, jak v Minecraftu. Že jako třídit to ručně, to teda jako není nic příjemný. Naší lilkový plantáži vypadá, že se daří více než dostatečně. A co teda naše řasy tady venku? Už vypadá, že se něco rozhodně děje. Vody tady máme maximum. A počkej, ukaž. Yes, tohle je ono. Tohle to my můžeme krásně sfarmit. Máme toho teda z jedné té věci více než dost. OK. Tak to tady asi ani nemusíme nějak jako zdlouhavě farmit. Podívejte na to, to je krása. Hádám, že to bude instantně prostě prdět další, doufám. No ale craftit momentálně můžeme až do aleluja. No a to znamená, že příště budeme mít rozhodně co stavět. Navíc tady máme určitě i tu novou mapovací raketu, i když teda super Elojero, to nevím jak se ženem, ale to snad půjde. A to určitě mám třeba blueprint. Takže mi dejte vědět, pokud máte jakýkoliv typy, příště už rozhodně dáme mech, i když nám tady pořád nikde neroste, ale třeba bude někde ve stínu, jako to je v realitě, ale třeba tamhle, moment. Zdá se mi to, nebo ten kopec prostě zelená. Jakože by se tady něco dělo, takovýhle fleky tady podle mě nebyly, ono jak je to ve stínu, tak tady reálně podle mě ten mech potom poroste. Takže bychom fakt z naší, a i tady se mi to zdá taky lehce, možná už vidím to, co chci vidět, já nevím. Ale tak snad já věřím, že endgame této hry je, že prostě místo písku tady všude bude tráva, stromy, zvířata. No a doufám, že společně se k tomu dostaneme. Určitě lajkujte, pokud jste další díly a mějte se krásně.